kataloguje číslo 51. A 53 tady před ty stupně vítězů. Sledujeme posuzování exteriéru prvního výstavního dne Evropské Bulldog Show, kterou pořádá Moravia Bulldog and Terrier Club ve spolupráci s Bohemia Royal Breeders Association. A je to věková kategorie Fennec ve stáří 9 až 12 měsíců. Po vyhlášení prvního, druhého, třetího místa této kategorie nastoupí do kruhu vítězové štěněcích kategorií, tedy 3 pejsci a 3 fenky, a budou bojovat o titul Best Puppy, tedy nejlepší štěně prvního výstavního dne European Bulldog Show 2009. Připomínám, že za každé první, druhé a třetí místo získáváte body do soutěže Combi Winner, ovšem ty se vám počítají pouze v případě, že se zúčastníte sportovních soutěží. A to se taky bude bodovat, takže sbíráte body za první, druhá a třetí místa ve sportovních soutěžích a na výstavě. Samozřejmě další body sbíráte za vyšší tituly, například Best Puppy, Best Team Show, nejvyšší utažená váha ve weightpoolu, nejvyšší utažená váha v přepočtu na 1 kg živé hmotnosti psa, nejrychlejší čas Iron Dogu a podobně. Na to vše dostáváte další body. A ten pes, kterému v neděli organizátoři spočítají nejvyšší počet dosažených bodů, tak získává tam ten prostřední velký krásný pohár. Ve 12:30 sraz prostoru 3 kolky a bude zahájena první sportovní soutěž Weightpool Sprint. Plus nohy, výborně, a zpět. Takže sledujeme posuzování poslední věkové kategorie Fennec v stáži 9 až 12 měsíců a jako rozhodčí Mladen Krkelíčko Manikenel Montenegro. Všem doporučuji dovolenou v Černé Hoře, kam se hrabe Chorvatsko, dole od Dubrovníku dolů kolem Černé hory a Albánie až do Řecka je úžasný moře. Kdo v Černé hoře ještě nikdy nebyl, a připomínám, nemyslím tím Černou horu tady kousek od Brna, myslím tím Černou horu dole u moře. Je to malá zem, kterou uhlopříčkou přejedete 150-200 kilometrů. Žije v ní zhruba 500 000 lidí a těch 500 000 lidí nepokořili ani Římané, ani Turci, ani Italové, ani Srbové. Byť jsou to Srbové, jsou to jiní Srbové. Je to země bojovníků a možná i proto se tam zrodil
jeden z těchto sportů v té kvalitě, v jakého Evropě jsme znali a ještě chvilku znát budeme. Na druhé straně stojí za to Černou Horu navštívit i proto, že je v ní snad největší sladkovodní jezero v horách. Jmenuje se Skadar, Skadarské jezero. Je úžasný zážitek si na Skadaru objednat loď, zarybařit si, jet na ostroví, tam si upéct ty ryby, které na tom Skadaru chytíte. Je úplně jedno, že přitom překonáte hranici do Albánie. Je nádherný moře mezi Budvou a ostrovem svatého Štefana. A jsou tam nádherné hory, takže je v Černé Hoře opravdu co vidět. Doporučuji dodat do auto kola a vyrazit. Nádherný výšky na kolech v horách Komany, kousek od Podgorice, hlavního města Černé Hory. A pitbull teriéra uvidíte v Černé Hoře snad na každém rohu. Svatý Pas potřebuje informaci o tebe. Co ty myslíš o jeho confirmation? A poslední kategorie Fenix se nám trochu protáhne, protože napsat teď posudku chvilku trvá. Takže já vás poprosím, udělejte si větší rozestupy. Madam tam zůstane stát, vy tady radíme, vy tady sem. Eva, tady sem. Vy někam sem. Uklidnit si psy. Můžete jít tady sem, jo? Musím se posunout. Tady se posuňte kousíček. Takže to byla krátká instruktáž o Černé Hoře. Ten prostor bych využil k tomu, že ty, kteří ještě nenavštívili například Belgii, tak určitě stojí za to se podívat i tam. Měl jsem tu čest posuzovat před pár týdny výstavu v Bruselu. Přestože v Bruselu nebylo tolik psů jako u nás dnes na výstavě, což mě těší, že je tady skoro 100 psů, i přes tu nepřízeň počasí. Ale naši noví kamarádi z Belgie byli naprosto úžasní hostitelé. Vždycky jsem Belgii projížděl od někud někam a neudělal jsem si ten časoprostor. Teď se mi to podařilo, jsem za to vděčný, protože jsem tam spoustu nových přátel, výbornou venkovskou architekturu, nádherné domy, super lidi. Musím říct, že nedělní výstava v Belgii probíhala za stejného počasí, kdy organizátoři výstavy přišli a řekli sorry, typical Belgian weather. We have a typical Belgian weather today here. Takže my máme úplně stejné počasí tady, ale nikdo tam nespíval, prostě všichni to brali jako normální věc, prostě freší. Tak jsem se poučil a řekl jsem si, že když by náhodou na naší výstavě přišlo, že mi to bude fuk. Není mi to fuk, mrzí mě to, ale doufám, že se to uklidí. Výstava v Belgii byla zajímavá i tím, že se nám podařilo se tam setkat s chovateli z Anglie, což není tak jednoduché. A měli jsme možnost, což jsem ocenil, vidět některé z chovatelů se svými psí plemené staffordský bull terrier z Holandska. A já musím uznat, že se mi psi hrozně líbili. No a od teďka už ty dospělé kategorie budou takový kořev, protože v těch polodospělých kategoriích 12 až 18 měsíců a 18 až 24 měsíců už si ti psi chovají opravdu jako skoro dospělci a budou se o sebe určitě takto zajímat ve velké míře. Takže všichni, kteří v kategorii štěňat získali první místo, se připraví před vstup do výstavního kruhu. A co tady vymýšlíš, co? Co tady vymýšlíš, co? Belgii 2 dny chrápala, nic tam nechtěla dělat a teď se tady rozčuje.
Takže prosím vystavovatele, kteří získali první místo v kategorii štěňák, první místo pejsci 4 až 6 měsíců, první místo Fenka 4 až 6 měsíců, pejsek 6 až 9 měsíců, Fenečka 6 až 9 měsíců první místo. Kde je Fenka, která dostala první místo v kategorii 6 až 9 měsíců? Připraví se přestup do soutěžovku. Pejsek víte z kategorie 9 až 12 měsíců, Lešek, yes, stay here. Katalogové číslo 86. Takže už zůstaňte tady, za chvilku budete vstupovat a bojovat o titul nejlepší štěně prvního výstavního dne Evropské Bulldog Show pro rok 2009. Jenom za zisk titulu bez papí získáte 20 punktů navíc. Ale to ti nejde tak, jako tu prestiž, že si člověk nějaký takový titul odnese domů. Něco technik říkal, že to stojí hrozně peněz. Jestli mám dávat bacha. Že to má takový dobrý táblíky. To světlo. Tak a rozhoduje se místo třetí. Third place. Kdo bude stát na místě třetím, Fenek kategorie 9 až 12 měsíců. Místo třetí. Katalogové číslo 52. Místo druhé, second place. Místo druhé, katalogové číslo 49. A místo první. First place, katalogové číslo 50. Takže blahopřejem. Na první místo na stupinky. Ostatní se posunou sem. Ještě na první místo. Druhé, třetí místo. Tady zůstaňte stát. Ostatní ještě nemusíte odcházet. Tady jsem vzadu. Od nich dál. Společný foto, celá kategorie. Běžte klidně blíž tam k ním. Tak. A už vidíme trošku nabitou kategorii, kdy to posuzování tomu rozhodčímu taky zabere více času. A teď se můžete podívat, jak významně ta kondice těch zvířat rozhoduje a posouvá ty zvířata na ty místa první. Rozhodčího mrzí, že ji nemohlo víc vidět, protože byla moc akční a pořád se mu mele, jo? Ale taky se mu líbila. Když něco kážeš o opravdu městu. Super kondice, výborná prsa, výborná hlava. Fenka na druhém místě je velmi podobného rámce typu i kvality, ale Fenka na místě první je ještě v lepší kondici výstavní. Tak, já se zeptám, Stáňo, máme to zapsaný? Jo, máme. Takže děkujem za složitý potlesk. Děkuji výstavatelům Fenek kategorie 9 až 12 měsíců. Tady, odsud, hej. A zůstává tady první. Nebo nezůstává, ale bude první, jo? Jdete tam, a budete znovu zpátky. Tak. A vše je připraveno k tomu, aby do výstavního kruhu nastoupili vítězové jednotlivých štěněcích kategorií psů a fen.